Čau, já jsem Lukáš a vítám vás u jedné hry, kterou jsem přišel u Gamera a u Jirky. A vlastně Gamer to hrál a musíte mě to naučit, jak se tam dává heslo. Username, tak mi to napište do komentářů, co patří tu. A já vám tam napíšu zás něco jiného. A co je password? Password je heslo, že? Ale to nevím. To je asi jméno. A to by bylo všechno. Ještě vám to zblízka ukážu. Ano. Username a password. A tak, to by bylo všechno. Takže mi napište do komentářů, co to znamená username a password. A když to nepůjde, napište, co mám tam napsat. Moje jméno nebo moje heslo, nebo něco. A to by bylo všechno. A mějte se krásně a čau.